dobry placek. No požádám vás, všichni si berou rukavice, který jsem nachystal. Kdyby náhodou na mě někdo zkoušel fintu s podkovama a podobně, tak mu to nesežeru. Proto jsou ty moje rukavice, už jsem jednou něco nepříjemného zažil. To je první věc, druhá věc. Pro ty, co přijdou, máte jenom 2 minutky. Tak je můžete chtít vyzkoušet. Měl bych být profík, měl bych si to ohlídat, neměl bych si nechat dát do huby, což znamená, vy mě můžete chtít dát do huby. Já bych měl být rozumnej a nechtít vám to vrátit, jo? Vážení, zjistil jsem, že vyzývatel Lukáše se jmenuje Martin. Velký potes pro něj, pro odvážlivce.